Internetem proběhlo video ohledně Hanky Gelnárové. Na párty doma v obýváku tam borec dělal helikoptér, chápeš, a vyřvával u toho SH a všichni z toho dělají strašný cirkus. Je pravda, že k tanečkům ohledně helikoptér jako HH, rozumíme si, se přidala i Hanka a všichni kvůli tomu začali dělat strašný kravál. Absolutně všichni. Já teda jsem to video viděl několikrát, zrovna já nevím, jestli mě to přišlo tak nebo tak, já Hanku soudit nebudu. Jedna věc, absolutně první a jedna věc, než se k tomu celkově vyjádřím, je největší maximální blbost. Když máte party doma a děláte prostě blbosti, tak to natáčet na telefon a pak to házet na sociální sítě. Já upřímně bych řekl, nevím, jestli ten dotyčnej, který to hodil na socky, má v hlavě nasrano, nebo ne, tohle se dít nemá. Hele, co se děje na party, zůstane na party. A nemají se jako líkovat různý úlety a podobně. To je strašně špatně. To je to, co já jsem říkal, když se vrátím k té mojí boomerské části, to mezi náma, jako mladěchama, když jsme byli 19letí a tak a 20 plus, jo, tak to nebylo, protože nebyly ty telefony, že jo. A když už byly, tak nenatáčeli nějak kvalitně videa, takže se mohlo hádat, jestli je to ponožka, koza a nebo nějaký jiný pixel. Každopádně vždycky jsme měli pravidlo, co se odehraje na party, to tam zůstane. Stejně jako jsme jezdili třeba do Německa, SN Motor Tuning Show, co se stane v Německu, to tam zůstane, to se netahá zpátky, to se nezveřejňuje, o tom se nemluví. A úplně stejně to vidím v případě Hanky. Hele, kdyby to nějaký šašek nelíknul, nic se nedělo. Takhle z Hanka musela vydat video, který je omluvný a který mně přijde jak vytahaný z prstu. To Hančino vyjádření je prostě takový trošičku nešťastný a já nevím, jak se k němu postavit. Dneska to je asi poprvé, co mi můžete takhle vidět jako hromadku neštěstí. Netušila jsem, že budu muset někdy točit nějaké takové jako vyjadřovací video. Určitě se k některým z vás dostalo video, kde jsme v obýváku před televizí. Děláme tam tohle, to je tam dělám mažoretky, vole, hraju si tam na vojáka. Upřímně, teďka mi to můžete, mi to věřit, nemusíte mi to věřit, já znám svoji pravdu a lidi, co byli se mnou, lidi, co mě znají, víš, já prostě taková nejsem. V životě nedělám nějaké špatné věci, prostě nejsem tady ten typ člověka. Já jsem se přidala k ostatním, prostě jela jsem si tam, vole, mažoretky, vole, vojáčky, tohle to. Bohužel jsem tady k tohle to neznala. Můžete si myslet, jaká jsem hlupá, že neznám tady k tyhle ty věci jako hejlování. A SH teď už to samozřejmě znám, už to vím. Vím, že teďka ponesu následky, protože není to dobrý, samozřejmě, že to není dobrý. Na storyčko asi 3 minuty a jak jsem se dozvěděla, co to znamená, tak jsem to okamžitě smazala. Už bylo pozdě a už mi bylo jasné, že se to prostě jako potáhne. Kdybych já věděla, co to znamená, je jasné, že já bych to tam nedala. Proč bych to tam pro Boha dávala, kdybych věděla, co to znamená? A tak jako Samir, teď budu úplně nestranej. Samir taky věděl, co to znamená, čím vyhrožuje a taky se do toho pustil. Nejsem proti Hance, pozor, nejsem proti Hance. Já mám Hanku rád. Hanka se vypracovala z ničeho na poměrně hodně zajímavou fighterku se zajímavou budoucností. Doufám, že si tímhletím jako, že tohleto to nic neskazí, protože k tomu se dostaneme. Nedokážete nikomu. Budu si muset dát teďka trošku detox od socek jako TikTok, Instagram, protože co si budem. Já prostě nejsem úplně zvyklá na tady ty komentáře, hejty, takže je to tak poprvé, co to zažívám. A není to úplně nejpříjemnější, co si budem. Díky všem, co mi věří, co prostě ví, jaká jsem. A nevím, já bych vám to mohla odpřísáhnout na cokoliv, ale samozřejmě každý si potom vezme za pravdu něco jiného. Jenom jsem se tak chtěla veřejně omluvit, že prostě točím, já jsem ještě nespala od té doby, co se to začalo dávat ven, protože to sleduju všechno. Teďka si vypnu sociální sítě, chtěla jsem vám to tady jenom objasnit, že nejsem tady zastance tady k těchhle z těch věcí. Také zkratky, ale pro mě úplně jako nová vesnice. Takže si to mějte krásně. Pa. Hani, díky za vyjádření a ještě tady její slovní vyjádření. Nemám už asi co víc říct. Moje hlava je už na prasknutí, takže budu ráda, když si pustíte video a poslechnete si ho. To, jestli mi uvěříte nebo neuvěříte, je samozřejmě čistě na vás, ale o tom bych opravdu nelhala.
V Česku platí pravidlo, neznalost neomlouvá, toho jsem si vědoma, následky si za to určitě ponesu taky. Hold, život není jen růžový a chyb můžeme udělat, chyby můžeme dělat kdokoliv. Já jsem si toho vědoma, příště víc přemýšlet, než začnu konat. Díky těm, co se mnou drží i v téhle chvíli a věří mi. Mějte se tu krásně. Hele, na každé party, doslova písmena, na každé party kolují nekorektní vtipy, kolují fakt blbosti a upřímně na party si myslím, že to nevadí. Prostě k té party to patří, tyjo. Nemusíš být rasista, nemusíš být úplně vymletá hlava, nemusíš být fanoušek toxickýho aha, jo, na to, abys prostě řekl třeba blbej vtip. Je to prostě jenom vtip. Tady bylo party, tancovalo se, dělali krávárny, já bych je za to osobně vůbec nesoudil. Vůbec. Jo, jako kdyby to bylo někde na veřejnosti, kdyby to bylo stylem jak ten Samir, kdyby prostě ta Hanka fakt něco rozhnojila někde mezi lidma, ale máš to tady prostě na party. Co chceš řešit? Jako jestli někteří z vás chodí jen a pouze na korektní party. Dobrý den, můj příteli, dobrý den, můj příteli, Jářku, dáme si panáka, nikoliv, alkohol škodí zdraví, pojďme si tady dát minerálku. Ta taktéž není dobrá, lebo má bublinky. Dobrá tedy, pojďme si dát filtrovanou kohoutkovou vodu. Ano, můj příteli, je ta voda osmotizovaná a má doplněné minerály? Jášku, ano, pravím. Skvělé, pojďme se tedy napít. To je strašná blbost, že jo? To je prostě nonsens. Jako na party, ještě tuplem, když se trošičku pije, běhají N-word vtipy, běhají kdejaký kraviny, uláká se, dělá se fakt jako randál. Jestli za tohle chcete soudit, tak jste parta pokrytců ubohejch. Sorry, je to prostě na party. Jo? Moji známí teďka byli na vojenské akci, klub přátel rekonstrukcí bitev druhé světové války. A jedna parta tam přijela v ruských uniformách. Jo? Ty červené hvězdy, prostě auta, OTčko, obrněný transportér a podobně. A lidi po nich málem házeli kamení. Druhá parta tam přijela s těma křížema na tancích, že jo? A s takovýma těma hodně divnýma uniformama, na kterých bylo bývalo hodně lebek, takový jako heavy metalový uniformy. A lidi po nich zase málem začali házet kameni a začali bučet a uvaděč a pořadatel musel non-stop, co 10 minut pouštět hlášku, dámy a pánové, jedná se o dobovou rekonstrukci. Tohle není žádná propagace, tohle není na nic mířené, je to pouze dobová rekonstrukce bitvy tam a tam. Jako jestli se vám v takovýmhle, řekněme, podnebí líbí, jestli máte rádi takovýhle situace, tak klidně Hanku suďte. Jestli vás uráží kde co, klidně Hanku suďte. Mě asi nemá úplně moc co v tomhletom urazit a je strašně smutný, jestli někdo za tohle to začne hejtit. Sám jsem si před pár dny a ještě teďka procházím vlnou haters vymaštěných, té vymaštěnější sekce od Opata, takzvaní Opat Boys. A upřímně, mě osobně je to na háku. Jo? Já toho člověka vyfakuju, hodím ho do blacklistu a čau. A je po něm, je zapomenutý na furt. Ale ta holka jako měla na kahánku, jako se slzama, jo, na krajičku. Stojí to za to? Dávat někomu CRS kvůli party? Jako kdyby to byl její životní styl, jo? Kdyby tohleto dělala na městě, na veřejnosti, neřeknu ani slovo. Nemluvím o tom, že já, když jsem to video viděl, tak mě to od ní nepřišlo nějak jako úplně extrémně, že by zrovna ona vyznávala ten německý větrník a vyžívala se v tom. Jeden borec tam byl takový adept na to, že německý větrník je jeho oblíbený a AH je jeho vysněný táta a SH je jeho nejvysněnější pozdrav, ale upřímně, hele, aj u takovýchhle lidí, sorry, ale okno s IQ 88 nenakreslíš. Jo, ale Hanka 100% si myslím, že taková není. A
ani tak dobrá herečka není, aby se donutila do slz prostě a posmrkovala a fakt měla jako na krajičku. Jo. Nevím, já osobně jí za to odmítám soudit prostě. Je to na party se dějou mnohem horší věci. Představ si, že na party potkáš holku, která se ti vůbec nelíbila, jsi tak skropený, že to neřešíš, že ona ti pak řekne, že je těhotná. Co je horší pro tebe? Je škaredá, blbá, zlá, já nevím co všecko. A řekne ti, že je těhotná. A je to pravda navíc, to je to horší ještě. Že to není jenom kec, aby z tebe vytáhla peníze. Prostě ji nesuďte. Jako za mě... Přijde mě trošičku naivní, že řekne, jako, že neví, co to znamená. Neví tu symboliku, jo. Dobře, OK, řekněme si na rovinu, vzdělání je přeceňované, stát se to může. Já Hance držím palce, jak se tímhletím proklové, ať v tom nikdo, ať v tomhletom v kleši nikdo nedělá neplechu a neomlacují to vo hlavu. Asi bych to hodil jako za záda, šel bych dál. Fakt bych to nehrotil. Vy mě dejte do komentářů, vědět, co si o tom myslíte. Jestli tak nebo tak, jestli za to soudit, jestli si zaslouží být vyhozená z kleše a já nevím co všecko. A nebo jestli prostě řeknete to sami, co já, ale na párty vůbec to neřeš, ty jo. Prostě. Jo, hele, média chtějí samozřejmě ten bizárek, chtějí ten bulvárek, chtějí to dramátko, jo. Nebýt dramátek, tak to na sociálních sítích vůbec nežije. Ještě si dáme doplnění. Z Ruik.cz Lesi reaguje na skandál další hvězdy Clash of the Stars, že Gelnárová neví, co je mávání na německý vrtulník, větrník, tomu se těžko věří, říká promotor organizace Lesi. Lesi, zrovna speciálně tobě posílám jeden velký pozdrav bez toho, že bych to četl dál. Ty jsi expert na d***ní výmluvy. Doslova. No, já jsem to nevnímal. 10 minut hejtu na gay komunitu a výhrušky od žitima nevnímáš s tím, že řekneš, že se soustředil na to, co budeš říkat dál, tak všecko kolem šlo mimo. Děláš si srandu? Ty tady budeš někoho soudit? Expert na d***ní výmluvy bude někoho soudit? To je joke, ne? Co Lesi říká na přešlap hvězdy Clash of the Stars? Omluva Gelnárové ovšem nezněla zcela věrohodně. Prohlásila totiž, že neví co, no dobře. Naprostá hloupost, hodně mě to od Hanky překvapilo. Mě zase Lesi hodně překvapilo, že jste nechali jednoho degeše kérovat 10 minut do gay komunity. Ale v pohodě. Však teď ji můžeš soudit, ne? Už má čistý kabátek, viď? Frajere. Že nevěděla, co dělá a co to znamená, se mi těžko věří. No a mně se zase těžko věří, že bys 10 minut byl schopný odfiltrovat hulákání o odžití homosexuálních lidí. Tak, to jsme asi na tom všichni stejně a podobně, takže v pohodě. Podle mě jsme viděli spíš ukázku jejich hodně hloupého humoru. Ano, to bych řekl, že jo. A ještě větší ukázku hlouposti v tom, že to zveřejnili. Tak, blbej humor na party patří. Zveřejnit to nepatří. Toto už beru. Tuhle tu větu už beru jako normální. Zároveň však Hanku nikdo podle mě nemůže podezírat z toho, že je doopravdy nácinka nebo cokoliv podobného. Věřím a doufám, že celá jejich Sparta s tímhle přestane, protože to fakt není sranda. Tak, jak si oni možná myslí. Jo, jo, jasně. Hele, z Lesiho úst by to znělo jakkoliv, nebýt jeho předchozí fakt jako hodně hloupé omluvy. Fakt jako hodně nablblé omluvy. Já jsem vůbec nevěděl, co kdo říká. Já jsem se soustředil na svý. Ano, je to prostě blbá zábava na party. Což je úplný default. Opravdu na žádné párty jsem nikdy nemluvil spisovně, nepil pouze vodu a netvářil se jako milovník všeho, totálně duhovej, vysmátej sluníčkář. Vůbec. Ale si tobě nevěřím, že na párty seš vysmátej duhovej sluníčkář. A nebo na párty odfiltruješ všechno, pak se tě zeptají, tak co Lesi, jaká byla párty? Čeče, já nevím, já jsem se soustředil, co budu dělat dneska a čekal jsem, že přijde tenhle ten rozhovor. A víš, že se tam dělo to? Ne, vůbec nevím. Nic nevím. Já jsem se jenom soustředil na dnešek. Je to fakt jako seriously. No, Lesi by teďko měl fakt držet ústa zavřená a být v klidu. No offense. No offense. Nemyslím to zle, ale víte, že mám pravdu. Kdokoliv by do ní mohl kérovat, Lesi ne. Já osobně prostě souhlasím s tou větou, že je to blbej humor na party a ještě blbější nápad to poslat ven.
Moje doporučení pro vás všechny. Co se děje na párty, nechte na párty. Nefiltrujte to ven. Ať jste známý nebo neznámý, nikdy to nestojí za průšvih. Jestli budeš mít veřejný průšvih, že tě budou lidi hejtit na sociálních sítích, anebo jestli ti náš šéf CRS, hej, co to jako bylo, co jste tam jako dělali. V tom není rozdíl. Prostě co se děje na párty, si nech na párty. Nefiltruj to ven. A když budeš něco filtrovat ven, tak udělejte video, máme se tady všichni rádi, je nám tady spolu dobře. Blo, jenom jsem trochu přebral vodky. Blo, no, nebylo mě špatně, ale teď je mě blo, ještě líp. Víc k tomu nemám co říct. Vykomentujte, dejte mě vědět. A na YouTube dejte odběr, like, zároveň s tím sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch, pokecat si a čekněte Mikofi. Za každou podporu budu neskutečně vděčnej. Hani, tobě držím palce, zvládni to. A doufám, že nekecáš. Jestli jo, tak ty. Tak doufám, že fakt nekecáte. No a buďte v pohodě hlavně. Čau.